Zatím poslední akcí v rámci kulturně společenského projektu Fresh Senior bylo výtvarné stvárnění nekonečného vesmíru. Barevné kosmické prostory tak zaplnily část kulturního centra Vozovna. Ti seniori si mnohdy sebou berou vnoučata, tak vlastně spolu tou fantazií rozvíjejí různé kreativní obrázky, malovánky, ale zároveň i vlastně 3D scénáře, které potom jsou tam vystavené a chodí se na to společně s rodinami třeba podívat. My jsme vlastně postupně museli vytvořit i rezervační systém vlastně na samotná místa a účasti právě na těch jednotlivých akcích. Výtvarné pojetí vesmíru umožňuje vyjádřit se naprosto uvolněně, originálně a s velkou mírou fantazie. Myslím si, že to vytrhne ze všeho možného a že prostě se u toho pobavěj, navíc už se mezi sebou trochu znají, takže popovídaj, zasmějeme se. Občas probereme i nějaké politické téma. Zájem o akce v rámci třetího ročníku projektu Fresh Senior je mezi důchodci opravdu velký. Pro nás seniory je to zaprvé zábava svým způsobem a pak jsou tady i poučné přednášky některé dny, případně nějaké zábavné představení a tady ty tvůrčí dílny jsou jednou za měsíc a moc nás to baví. Senioři vytvářeli barevné planety kosmu a sluneční soustavy se vší vážností a nadšením. Zkrátka platí, že umění kvete v každém věku. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.